400 korun. Červenci nadčas zmizí,
starostce můj žíkem lesní, už chovánce malý pod hvězdami spí. Srpnou mívám návštěvy všechny koťata z okolí a vomlíko podojený se s nimi rozdělím. Zavří jsem je z úrody, pytluji zelí brambory a co rozhraje, zmoštuji, to si odháním. Jo, jarno, leto, podzim, zima, sličná dáma mění šat, točí se jí krinolína, když tam čím, tak jsem šťastný chlap. Takže trošku víc budeme křičet, ale velice krátce, neboť nechci dlouho zdržovat. Vítám vás všechny v Galerii Moderna, vítám vás na poslední výstavě tohoto roku, teda tohoto roku doufám, není to doufám poslední výstava Galerie Moderna, i když někdy člověk si to tak říká, že už je to velká úprava, ale myslím si, že snad ty výstavy pak ukazují, že to má smysl. Dámy a pánové, dneska samozřejmě nám k tomu kulturně zahraje tedy pan Václav Koubek, což jsem velice rád, že přijal pozvání a samozřejmě myslím si, že přesně ta hudba byla vybrána úplně ideálně díky panu doktorovi, psychiatrovi z Olomouce, který věděl přesně, co se tomuto hraje. Takže tímu děkuji, samozřejmě pak ještě dostane slovo, aby vás mohl pozdravit. Ale dámy a pánové, abych dlouho nezdržoval, myslím si, že tady máme člověka, který nám o tom může krátce říct, protože netušil, že bude napsán na pozvánku. To byl takový vánoční dárek. Takže nám tomu v této výstavě trošku koncepčně něco řekne, protože samozřejmě jinak ostatní nejsou vůbec z toho překonat znalosti a samozřejmě úplně pochopitelné znalosti svého dědečka Josefa Lady. Takže dámy a pánové, vítám pana Josefa Ladu. Dámy a pánové, vážení hosté, já k této výstavě výjimečně neřeknu koncepčně vůbec nic, ale dovolte mi malé zamyšlení na téma Můj život s Josefem Ladou. Už od útlého dětství řeším dosti složité dilema. Žít jako Josef Lada a žít s Josefem Ladou. S tím prvním celkem žádné problémy nemám. Jméno a příjmení mi vybrali rodiče jistě podle jejich nejlepšího přesvědčení. Obě jména se mně líbí, nic proti ním nemám a společně to spolu jistě dotáhneme až do konce. Ten druhý případ je už něco jiného. Máte-li ve svém nejlépe nejbližším příbuzenstvu známého, proslulého či dokonce celým národem uznávaného předka, jehož jméno i příjmení ještě k tomu nosíte, je váš život poměřován nejen vašimi úspěchy či neúspěchy, ale velmi často jste srovnáván i s vaším úspěšným předchůdcem, jehož kvalit zdaleka nedosahujete. Často se pak bojíte sám něco velkého vytvořit, protože případný neúspěch by mu mohl uškodit, což pochopitelně nechcete, a tak tedy vše důležité vlastně děláte ve dvou. Pokud zabrousíte do oblastí, ve kterých váš slavný předek z nějakého důvodu překvapivě nevynikal, máte takřka vyhráno. Proto se již několik desetiletí snažím kopat do míče, a ačkoliv to vlastně nikdy k ničemu pořádnému nevedlo, vím, že v tomto směru mám dědečka takzvaně na lopatě,
Protože je mi známo, že fotbal sledoval nejvíc v televizi a na stadionu byl snad jednou, a to náhodou. Také moje oblíbená rocková muzika, které se věnuje hlavně v teoretické rovině, mi přináší další vítězné body, jelikož slavný předek ji zaprvé ani nemohl znát a kdyby ji znal, stejně by se mu dle mého názoru nelíbila. V těchto dvou příkladech mohu tedy vystupovat zcela pouze za sebe, protože ani největší kritikové nemají co srovnávat. Daleko horší je to ovšem v dalších, bojím se, zbylých případech. Národem uznávaný předek díky svému talentu a píli, které stvořili to úžasné dílo, mě vlastně doživotně uzavřel možnost uplatnit se například na poli výtvarném. S hrůzou vzpomínám na hodiny výtvarné výchovy na základní škole, kde pouze díky benevolenci příslušných pedagogů a pomocí mé maminky se na vysvědčení obdržel krásnou dvojku. Také na gymnáziu mé trápení neustávalo, kroužek výtvarné výchovy jsem navštěval a trpěl stále, ačkoliv ostatní se vesele realizovali při sborovém zpěvu, psaní na stroji či chemických praktikách. Ještě, že na vysoké škole tento předmět už nebyl, jistě, že bych ho býval navštěval i tam. Nyní v dospělosti mám zcela jasné dvě věci. Buď kreslíte ve stylu jako Josef Lada a jste kritikou okamžitě oprávněně rozstřupován, nebo kreslíte úplně jinak a nakonec to vyjde na stejno. S tímto jménem, který ve výtvarném umění neprorazím. Občas jezdím na besedy se školou povinnými studenty na téma život a dílo Josefa Lady. Tam si musím dávat obzvláštní pozor, abych mu neublížil nějakou poznámkou, nepřesností nebo výrazem. V těchto okamžicích jdu vlastně stranu a hovořím pouze za něj. Snažím se přiblížit posluchačům jeho, nikoli v sebe. Teprve jsou-li v závěru besedy případné dotazy, mohu jej na chvilku opustit a upřímně odhalit publiku i vlastní, méně úspěšnou existenci. Budiš tedy řečeno, že naše vztahy jsou už mnoho let na velice dobré úrovni a doufám, že tomu tak bude i nadále. V dobách dospívání tomu tak někdy i nebylo, jelikož můj tatínek neopomněl v dobách mé generační revolty zdůrazňovat, abych si uvědomil, že jsem Josef Lada a podle toho se choval, oblékal a zejména stříhal. Tehdy to mezi námi zaskřípalo, ale toto chvilkové nedorozumění je už dávno pryč a mezi námi je vše v nejlepším pořádku. Jsem opravdu rád, že jsem se naučil žít s Josefem Ladou a že nám to klape. To je asi tak všechno, co bych chtěl vystavit. Děkuji za nepřipravený úvod. No. Úžasný, úžasný. Opravdu moc děkuji. Vidíte sami, že celý tento úvod této krásné výstavy je taky humorný. Tak to bylo koncipováno, to je jenom k té koncepci. No, proto jsme tady samozřejmě s panem Josefem Ladou zvolili tu frazeologii, kterou najdete vepředu, anebo potom takové ty vtipy skvítkař z Čertovy zahrádky, které najdete zase tady v té části. Takže doporučuji si potom přečíst ty texty, jsou velice silné a řekněme současné, takže najdete tam úžasné, úžasné hlášky. Dámy a pánové, ale ještě tedy mi dovolte před hudební vložkou, která nám tuto výstavu otevře, abych poprosil pana doktora Libora Gronského, který vlastně celý roky už můžu říct, s Galerií Moderna spolupracuje a má tady spoustu přátel, které zval na tuto výstavu, takže před Vánoci, jestli se chce pozdravit své přátelé a já samozřejmě za sebe mu vzdávám hold za to, jak je nápomocen Galerie Moderna a můžu říct, že doopravdy není to třeba vidět, ale každá výstava je částečně pomocná ruka podána a samozřejmě jako psychiatr, to je úžasný, že? To potřebujeme pořád. Dobře. Já budu velmi stručný, stručnější než Martin. A bude to zdravice vánoční, protože se Vánoce blíží, takže já bych vám všem rád popřál hodně zdraví, spokojenosti, pohody, abyste nemuseli vyhledávat ani psychiatry, ani jiné lékaře. Martinu bych přál, aby ta galerie fungovala nadále v sobě, aby fungovala galerie v Olomouci, přestože se blíží, si myslím, docela nepříjemné období, příští roce ekonomické. Tahle výstava je pro vás samozřejmě naprosto geniální, kdo má ještě nějaké peníze, investujte do umění, protože žádná banka vám ty peníze nevrátí, ale umělecká díla vždycky. Jsem rád, že do téhle galerie chodí řada kolegů Josefa Lady a jiných autorů se pravidelně dívat.
Takže si dovolím takhle, aspoň ty, které jsem zaregistroval, tady přivítat a popřát jim, ať se jim daří. A ať mají stejný úspěch jako Josef Lada a jiní jejich kamarádi za všechny. Olga Vyletělová, Oldřich Jelen, Aleš Lamer, Adam Hofmeister, které jsem nejmenoval, se omlouvám, jsem nezahlédl. Doufám, že se budeme potkávat v tom příštím roce i v těchto dalších. A Vaška Koupka, děkuji, že přijel, za chvilku bude hrát v Hostivaři, takže kdo chce slyšet víc písniček, může vyrazit tam. A poprosím ho o jednu věc speciálně, protože to je moje nejoblíbenější věc, kterou kdy složil. A myslím si, že bude se krásně ladit. A to Vašku, je to si jde ještě tak, jak chceš. Tak chceš to zahrát tu vánoční domčku? Je na vánoční domčku. Proto Vánoce, Vánoce, Ježíše přines nám dárky. Vánoce, Vánoce, Ježíše už je tady. Maminka dostala rádi lepů, a táta zmiluje tři. Mamička dostala dědečka, a díky nešťo víci. Protože Vánoce, Vánoce, Ježíše přines nám dárky. Kdyby mám odmáchat divou věc. Cíbe naši sirovce, a když jí na mě napadne pod okny, matka zvolá, děti stává jsou Vánoce. Tatínek vrátil se nám z restaurace. Je zbývají si Vánoce, Vánoce, Ježíše přinesl dárky. Vánoce, Vánoce, Ježíše už je tady. Se podíváte okénkem dovnitř, vidíte děti hrající obyčejný okem splněný kuličky. Zrudají, zrudají a liším pokoví zrudové unézy, zaspívají se písej vánoční. To Vánoce, to Vánoce, Ježíše přinesl dárky. Vánoce, Vánoce, Ježíše už je tady. Jaký si vágu ze saní slezování bakanča tanzů. To byl na koberec firmy Triplem, stal se z něho Kriplem. Nešel pod vánoční stromek a vánoční cukrovní mají dárky, svěřili za jáří. Pak si děti splápulo i s tím stromkem zárek a zpívali vánoční. Vánoce, Vánoce, Ježíšek odnes nám dárky. Vánoce, Vánoce, Ježíšek. Tak a písničku zase, ta písnička byla jedna z nejstarších, to se mi 15 let, když jsem si jako podivu tady dňa vydržela, protože ty Vánoce taky vydržely. A některý z nás už nevydrželi a některý ještě stále drželi. Každopádně jsme vidím tady výstavu těch žijících a nežijících autorů, tak se pořád ptáme, jestli budem nebo nebudem. Když já jsem začínal kdysi dávno, jsme se ještě znali jako studenti a byli jsme máničky. Tehdy jsem klečel, dnes stojím, tehdy jsem křičel, dneska už zním. Tak všichni se měníme, co bylo kulatý, bude hranatý, co bylo hranatý, bude se kulatý. Všichni se kulatíme, anebo jdeme do pyramídy, takže někam vystoupáme, ale pořád se ptáme, budu nebo nebudu. Budu i nebudu, budu i nebudu, křičel jsem a teď zním. Buď v lese má, dotknu se stromu, vypnu se na čas, budu i nebudu. Znám jednu pěšinku přes ráz do rybníku, tam, kde náve promění. Jardy háve, teď už vím, den si s ním vymění.
Jardo ti ave, teď už vím. Jardo je ave, hede, Jardo ti ave, promění. Hede, Jardo je ave, teď už vím. Jardo je ave, hede, Jardo ti ave, promění. Ty ztrácí se v dálce, kolem je tma tmavá. Vím, kde spí slunce, ty jsi mý vzpomínce. Mí nenávé promění, jaro je ave, teď už vím. Den si s ním vymění, jaro je ave, teď už vím. Jaro je ave, ne, jaro je ave, promění. Jaro je ave, teď už vím. Jaro je ave, ne, jaro je ave, promění. Budu i nebudu, budu i nebudu. Kráčel jsem, teď sedím na louce, kde potok utíká. Co jednou vzal zpátky, nedá. Vzpomínáš pod strání, jela si z mých dlaní, ten pramen nás probudil. Jaro je ave, teď už vím, ten si s ní vymění. Jaro je ave, teď už vím, jaro je ave, ten ne. Jaro je ave, promění, ten ne. Působil to, že tato výstava dnes v těchto prostorách je, takže moc děkuji. Samozřejmě pan Libor Gronský, taky děkuji za slovo. A vám všem, dámy a pánové, za celý rok a za ty roky, co jsme se viděli, a samozřejmě už to teďka táhne na čtvrtý rok, tak moc vám děkuji, že chodíte a doufám, že chodit budete. Já za sebe jen můžu popřát, abyste měli krásný nový rok, který se tedy kvapem blíží, a samozřejmě asi těžko, nevíme, co nás čeká, ale doufejme, že aspoň to zdraví, který já si myslím, že je nejdůležitější. Tak všem vám přeji, abyste v tom příštím roce byli zdraví, abyste si udělali čas na výstavy, a doufám, že ty výstavy, které zde budou probíhat, se vám budou líbit. Dámy a pánové, tedy krásný nový rok a samozřejmě dneska krásný nový večer. Thank you.